teďka znova půd, ovou lanu. To je ono, to je ono, ty ty si nezdí. No, dobrý. Klidně mu povol, ať to si jde jako. To je ono, to potřebuješ nám, povol. No, ještě, ještě. Ještě, zadek dolů, povol lanu, jdi v koleně, přijď plynule, hezky plynule si jde. Přijď dolů zadkem, nechoď nohama. Víc si sedni, do toho. Ne, víc, natáhni nohy a víc. Nehojbej chodidlama. Tak, tak, to je ono. Teď ti to půjde dobře. Takhle. A klidně se od té stěny no. Teď už to je, teď už to máš. Teď si dostat. Víc, já to brzdím. Ještě se budu. Poink. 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 Teď do stran se poink. Jo, do stran, někam je poink. A udělej poink a sjeď. Udělej poink. No, odraž se pořádně a pustoví. Tak, no. To je slaňování. Tohle je slaňování. To je co? To je vzdušo. Hele, víte, už je dole? Kde tam je hoře? Ondro! No? Vem mi ten středák po tom od jo.